Čau, vítám vás zase u dalšího videa z lesní lokality. Dnes mě kámoš vzal na jednu zajímavou lokalitu, kde jsem ještě nikdy nebyl. Je to obrovský krásný les. Bohužel teď v tomhle období je zapadaný sněhem, ale jsou tady taková místa, kde hledat asi půjde. Nebude to žádná výhra. Ty naše cívky neuvidí moc do hloubky, protože tady se můžete podívat, jo, že je to skutečně minimálně 10-15 cm sněhu. Jenomže zkusíme najít nějaké hezké místo, tam se zakempíme a prostě to tam začneme odkovovat. Uvidíme, co se nám povede. Vy nám držte palce, podívejte se s náma, co jsme našli. No a já si jdu poskládat Noxe a pustím se do toho. První signál, 10, 11. Tady to krásně ušlapali zvířata, takže tady docela půjde. Dostat se s tou cívkou až k zemi a jdeme kopat. Tady někde to máme. Aha. Jo. Možná, že nějaký dvojitej knoflík. Snad jo. Snad to není prostředek z nábojnice. Jo, je to dvojitý knoflík. Ale nebude úplně starý. Protože to je takový jako zvláštní, nějak strojově dělaný. Myslím si. Docela velký signál 23. A v podstatě dvojitý, když to může být tím, že skoro na povrchu nějak. Ale čekal bych nějakou moderní nábojnici možná. Jedině, že by ne. Hledávačka zatím... Aha, tady něco vidí. Hele, je to mince. Jo, nějaký hliníkový komouš. No, ale máme první minci, takže v tomhle sněhu i to je úspěch. Tak jo, kámoš tady kope nějaké socialistické kačky, dvou kačky. Možná, že tady bude víc těch mincí, možná, že nějaké hezké. Škoda, že ti komouši narazili nějaké stříbrné mince. Co ti to dává za ID-čko na tom Deusu? 66-67. Jo, u mě to byla 15, 14. Jako takový mincovní signál, no, prostě takové kolečko nějaké. Nejsou moc hluboko, ale teda tady v tom písku to padá hloubš, musím říct, že jo? Další. Je to kolečko, že? A je to 2 koruna. Super. Ale to je hezký, to je hezký. Aspoň víme, že ty detektory došáhnou na nějaké mince, že jo?
No, no. Tak ten dosah je tragický teda, no. Dneska budu kopat asi hlavně železo. Nevím, co je tohle. Vypadá to na nějaký nástroj, část nástroje, nevím. Je to zvláštní tady, je to takhle... takhle zakřivený, no. Zaostřený a nemá to tulej. Možná nějaký majzlík, ale tady to vůbec nevypadá, že potom někdo bouchal. Není to moc zarovnaný, naplácený. Možná, že jo, já nevím. Ale tady to taky vypadá, že potom někdo bouchal, že by se potom bouchal takhle. Nevím. Zaměřím. Vemu si to, zkusím na internetu dohledat, co to je. Uvidíme. A ještě byl vedle tenhle klíček, ale ten je úplně moderní. To je vidět na tom očku, na tom ukončení ulomeném. Je to opracované nějak strojově, takže možná, že i ta součástka nebo ta, ten nástroj, co jsem našel, bude moderní. Ale jako nebyly úplně ve stejné hloubce a neznamená to, že to nějak souvisí. Železek tady hraje hodně, takže těžko říct, jestli to je prostě jenom hodně zabordelený železem, nebo skutečně je to nějaký výsyp nějakých nesmyslů, třeba z garáže, z dílny, něco takového. Přesný signál, no ale já to kopnu. Zní to jako víčko od piva. Jsem to vysekal ze šílený hloubky, vůbec nevím, co to je. Vypadá to na nějaké kování z něčeho, ale je to jenom takový měděný plech, nebo mosazný plech. Je to nějaká slitina mědi. Byl to takový kužel. A nevím, jestli by to mohlo být i z něčeho staršího, nějaká bodka z něčeho. Nejsem si jistý. Obrovský plech z měděné slitiny. Tak teď jsem kopnul nějaký možná kolečko a hned se to stříbří, jak to tahám z toho písku a ono to vypadá strašně placatý a dutý. Tak já si říkám, jestli by to nemohl být brakteát, to bude strašný trapas, jestli to
nebude mince, ale nějaký víčko. Ale já myslím, že to, že se to jakoby čistí do stříbrna. A to jsem jenom, to jsem to vůbec nečistil, jo, to jsem jenom kolem toho hrábnul prstama. Já jsem jako docela v šoku, jestli tohle je braktát. My jsme se přesouvali s kolegou na jiné místo a tohle jsem jenom tak mávnul do vzduchu vlastně. A nebylo to ani hluboko, což tady ty nálezy padají hluboko, tak my to zkusíme očistit. Fakt, že jo. Fakt, že to bude nějaký Přemysl Otakar nebo něco podobného. Ten cách si nepamatuju, protože braktáty moc často nenacházím a neurčuju, takže teď docela plácám, ale vy už za chvilku uvidíte určenou tu minci. Vůbec jsem ji nešudlal, nečistil, jenom jsem ji namočil tady do té horké vody a takhle krásně vypadá. Je tam takovej ten král a korunou, možná nějaké hradby. A bude to minimálně střední střížek, protože vidíte, že to je větší než moje prsty vlastně, takže docela velká mince. Je to takový plíšek, no. Čekal jsem, že budou těžší ty braktáty. A setkání s braktátem teda proběhlo takhle. No, zaměříme tohle místo. Nafotím to, jak byl. Můžete se mrknout, jo, jak je tady prostě 10 cm sněhu. Už se to začíná i lepit. Já jsem mávnul skutečně jenom do vzduchu. Já jsem vůbec nechtěl vlastně ani pípat. To bylo jenom takový, jakože jsem měl zaplý detektor, tak mávnu. A najednou krásný signál kolem, já nevím, 14. Vůbec ani jsem se nedíval na to číslo, což je škoda. Hele, já tady budu dřepět. Takhle prosím? To jenom, že to jenom takhle drž, tady bacha na prsty. Ty se točíš? Jo. Aha. Tak braktát odložím do coinpadu, protože tohle je skutečně mince, která nechci, aby se jí něco stalo. Bude mít tady čestné místo uprostřed. A teď zaměříme tu lokalitu, to místo, co možná nejpřesněji, a pak zkusíme dohledat okolí, jestli tady nebudou nějaké další mince. Tady kolega pípnul nějaký signál, mě to skáče do 9, 8. Myslím si, že asi to nebude další braktát, i když by to mohl být další braktát, nějaký menší střížek. To asi nejde vyloučit. Ale už to je tady někde. To moc na povrchu podle mě, ale tam ten braktát taky nebyl nějak hluboko, což je zajímavý. Hele, dutý knoflík. No, k tomu braktátu to asi není časově, ale taky to není moderní knoflík. Takový ošoupaný, mosazný nějaký, nebo co to je. Knoflík. Jako, OK, proč tady je tolik nálezů? Kolega tady kopnul zajímavý prsten. Najednou tady prostě padá hodně věcí. Teď jsem vybojoval z té šílené hloubky takový háček, esíčko. Nevím, k čemu sloužil. Je to nějaká snad mosas? Má trošku i takovou zelenou patinu. Tady se to už olupuje.
a byl asi v 15 cm hluboko v tom písku a ještě k tomu dalších 10 až 15 cm sněhu, takže vidíte, jaký to je boj. Nevím, jestli by mohl být nějak starý, alespoň raně novověký. Ani nevím, z čeho by byl. Jestli něco z vozu, jo, nebo z něčeho jiného. Těžko říct. Je teda pevný a ostrý docela. Ale nedokážu si představit, k čemu sloužil. Tak máme tady další nějaký signál, desítku. Je to kolečko. Kolečko, jo? No, hele, že to bude nějaká... Ne. Že to bude knoflík. Já nevím. A nebo to bude střed z té nábojnice. Co to je? To je někde světlo. Knofl? To je právě grešle. To je opis. Fakt? Jo. Jo, já jsem říkal, že to bude grešle. Co říkal, no? Don't drop the coin! Mě nenatáčej ty moje nechty nebo stříhaň. Hele, to bude možná i nějaký krejcár, protože... Jo, uvidím. Vidíš co, je to nějaký co, Leopold, Ferdinand, něco takového. Očistíme, uvidíte. Kamarád odložil teď ten krejcárek nebo grešli, bude to asi nějaký krejcárek ze Slezska. Tak vám ještě ukážu ten prsten, co tady našel. Zajímavý. Jako mega starý nebude, ale je zajímavý. Tady na té plošce možná něco bylo, mělo být. Docela zajímavý. Jsou takový plechový poukáci tady to. Asi jo. Ale je to tak hezky zdobený, že? Není to úplně ono to má imitovat jakoby kamínky. Zdobení. Jasně. Kolega tam má ještě jeden signál. Tak mrkneme na to, no. Takže přímo u sebe byly asi ty dva signály. Jestli pak to je další mince. Je, super. Ha. Je to on. Snad vypadá i stejně. Je tam další, jo? No. Hej, to bych chtělo alespoň jeden tolar, aby mezi nima ležel. Nebo nějaký grošík. Co máš za nastavení teda? Jakou ale frekvenci? Je to 45, to bude něco hodně malinkýho zase. Ještě, že jsme do toho nějak... agresivně nehrábli. No já si budu muset kopnout, to je asi někde dál. Hele, já mám takovou lopatičku od nejmenovaný vlastně firmy. Jo, máš tohle, jasně. To jo, já to vezmu vidět. Takhle jako prospektor. No tak člověče, asi to bude hloubš, já vím o krumpáč. A slyšíš to dohledávat? Ne, vůbec. Ne? Ne. Tak nezavěšujte. Ale tady. Hele, a je to něco většího, že jo? Vypadá to jak nějaký ten? Zadek od brokovky. Ne. To bude půlbácen nějaký, podle mě, nebo co to je? Jak to z toho můžeš poznat, pro boha? Podle velikosti prostě, no. Tak to není záruka, jo? To jsou takové moje názory a typy. To je tato. Takže je to pruská grešle, roku, jsi říkal, 17... Je tam 1750 něco, ale bude to nějaká takováhle. Kámoš tady vedle toho svého výsypu chytnul další a vypadá to, že tady bude další ta grešle, nebo ten drobný krejcárek, nevím. A dokonce, když jsem takhle natočený, tak se trošku ztrácí, je trošku na štort. Ne úplně, ale... Jo, padá do železa. Když trošku natočím tu cívku takhle, tak je to dobrý. Takže jsem zvědavý, jestli to bude skutečně ta mince, anebo se nějaký želízko maskuje trošku do barvy, nevím, uvidíme. Tady. Jsem velice slabě, tak to ještě pár centimetrů dole. No, kolem dokola prostě. Tam bude ta stříbrná hrana.
zoxidovaná měděná hrana. Je tam a už není. Super. Další signál tady, kámoš, kope. Mezi těmi vypadá to na něco menšího, nebo nějak možná prasklou minci, půlku, nevím. Je to takový jako drobnější. Už tak byly drobné ty mince. Tohle je ještě něco slabšího, ten signál, takže uvidíme, jestli to vůbec mince je, ale já bych řekl, že klidně, jo, jenom možná i blbě natučená zase nějak. Dost vysoko, 90, to možná bude měďák. Tak to už je období, kdy měďáky si začínají objevovat, takže nějak asi bych se nedivil, ale jo, venku. A už to vidím. Už to. No, prd měďák. Takže velmi drobné AGčko, no. Tak jsem se tady motal kolem stromku, kde kámoš vykopal ty svoje stříbrňáky a ještě jsem tam našel jeden. Co vám budu povídat, strapnil mě. Ne, já jsem si tam nastavil nějaký ten program od kámoš je doporučený na hloubku, ale ono to vůbec s tím programem nemá nic společného, protože ta mince vlastně byla, já nevím, v pár centimetrech, já jsem to odhrábil jenom nohou, takže jako nemyslím si, že ten program na tom něco změnil. Každopádně to je snad šestá mince z toho výsypu. No a ještě bych to asi jako aspoň kolem toho stromku zkontroloval. Tady je ten kamarádův magický výsyp, takže 6 mincí z let 1600 něco až 1700, já nevím, 50, moc hezké. Jsou tam různé grešle, asi z různých částí střední Evropy, možná severní, a ještě nevíme všechny, no. Tady je normální grešle Leopolda, tady je pruská grešle, možná nějaká slezská, jo, takže velice zajímavý výsyp. Jsem zvědavý, až to kamarád vyčistí, co všechno tam bude. A my to tady ještě trošku propípneme, ale už tam vlastně nic kloudného nebzučí.
No jo, tak my končíme. Byla to šílená jízda dneska. Nálezy snad uvidíte, jakž takž vyčištěné, napocené. Jestli mi kámoš pošle ty svoje stříbrné mince, co vykopal na fotkách. No a díky, že jste se podívali, díky, že mi zůstáváte věrní. Snad vás trošku zahřálo tohle mrazivé, zasněžené video, když teď vlastně nejde úplně dobře hledat. Já jsem to dneska jenom zkusil, vidíte, že to dopadlo skvěle, ale vůbec to nebylo zaručený, takže já jsem hrozně vděčný, že se mi povedlo najít ten brakteát. Kámoš je určitě taky spokojený, no a já se budu těšit na vás příště s dalším videem. Mějte se, čau.